Dobrý? Ahoj, Bajošáci, musím říct. A řekneš to se mnou? Jo. Ale čau lidi, říkáme, ne? Ahoj, Bajošáci. Čau lidi. Čau lidi. Už? Jo. Tři, dva, jedna. Čau lidi! Vítejte u dalšího videa. Jsme tady zase s mamkou, asi po dvou měsících. Minule se vám video s maminou hrozně líbilo. Takže my tu máme další balíček od drogérie ZDE, tedy od německé drogérie, od kluků z drogérie ZDE, který nám poslali a nechali nás tentokrát vybrat, co bychom chtěli. Takže něco to má mamka, něco to mám já, takže tam nebudou jenom uklízecí přípravky, ale bude tam toho dneska trošku i víc z jiných kategorií. To světlo nebude úplně ideální asi, to nevadí. No ale ještě asi předtím, než rozbalíme ten nový balík, tak bys nám mohla říct, co ti nejvíc líbilo z toho minulého balíku. No, to bych mohla. No. Tak pojď. Tak. Úplně nejlepší byly tyhle ty uklízecí ubrousky, ty jsou úplně super. Uklidila jsem s tím celou koupelnu a víceméně vlastně celý barák. Ty jsou úplně super a hned jsem se je objednala znova, protože jsou tam i super, v této drogerii jsou super ceny, moc se mi to líbí. Už jsem to popularizovala i v práci, už tam spousta lidí od tam teď objednává. Fakt skvělá drogerie a ty ubrousky jsou úplně bezvadný, tyhle ty citronový. Jako někdo nás za to neplatí, bychom jenom chtěli říct. Tak houbičky na mytí nádobí, ty jsou taky úžasný, ty už jsem taky vypoužívala. A to teda musím říct, že proti českým houbičkám tahle houbička prostě vydrží úplně, ta je nezničitelná. Ta je nezničitelná. Tu, kdybych si nepřipálila, tak ta je super. Tak ty jsou taky strašně bezvadný, fakt se vyplatí za to dá. A taky to není drahý, jako je to fakt, když to porovnáte a koupíte si blbý houbičky, 12 houbiček za 12 korun, tak tady ty dvě houbičky vám vydrží prostě jednou tolik. Dvě balení, já jsem to odhadovala tak dvě balení velikánský český houbiček proti dvěma houbičkám tímhle s tím. Pak co je úžasný a co jsem začala teď používat, je ten jar na nádobí, ten je úplně perfektní, ten jar na nádobí. Máš krásně, nevysušuje vůbec ruce, je mňonké, krásně voní a perfektně mi je stačilo strašně malonko. Vidíte, že mám úplně malonko odpoužíváno a to jsem s tím umla už x nádobí, protože já doma dělám myčku na nádobí. Protože nikdo nemeje nádobí tak dobře, jako to je ano. Myčka. A já hlavně nesnáším myčky, takže skvělej jar na nádobí od Palmolive z téhle drogérie. No a co je úžasný, a to jsme vyzkoušeli. Jak moje kamarádka z práce, jeden druh, tak moje maminka druhý druh a já tenhle ten třetí. A to je univerzální mycí prostředek. A jako takhle čistou podlahu, to je prostě úžasný a dlaždičky, to se prostě, na tom nenecháte ruce, se krásně odmašťuje. A to samý teda se krásně to odmašťuje těma ubrouskama citronovýma, ty jsou teda taky skvělý. Tak jsou takový čtyři nej a pátý, co už mám vyhozený, a to už jsem říkala minule, tak to je úplně super, to je Domestos, že jo, samozřejmě. A to jsme věděli. Bílej Domestos a ten jsme věděli, že je super. No to je všechno, jdeme na nový. Tak jo. Tak já začínám. Bajete na svoje marmošky a já začínám tím. Takže já klasiku. Já mám znova citronový ubrousky, ale já jsem si mimo to ještě další koupila. Tak to je jasný, to jsou tyhle ty univerzální mycí ubrousky. A my jsme objednávali asi troje, ne, ty balení? No, my jsme objednávali troje. A máme jenom jedno. Máme jedno spotřebovaný, jedno načatý a třetí, to jako já teda dokážu s tím opravdu, ale fakt jedním zátahem umýt koupelnu, celou kuchyň, od linky přes dřez, přes baterii, co vás napadne, dlaždičky, podlahu jsem s tím měla normálně, co máme venkovní chodbu, tak jsem s tím vymila podlahu a to, co máte takové jako ty kraje zašlý, tak to je úplně super, se s tím krásně prostě i ty spáry vyčistějí. A říkala jsi, že už si po x balení zjistila, jak se to otevírá taky. Jako. Jo, no, prosím vás, nebuďte blbý jako já, jo, já to tady nahoře nastřihávám a ono to tady celou dobu jako má lepítko. A to jsem zjistila já, ale moje maminka, když jsem jí ukazovala, jak jsou skvělý ty ubrousky, že je objednám, tak mamka říká, a proč to máš nahoře nastřihnutý, když to tady dole mám otvírání, tak prosím vás, tady se to otvírá, jo, ukazuju, tady se to otvírá, nebuďte blbý, tady jak u Štěpánu, a tady prosím vás, jako jo, tady jde, tady jo. Tak, to je první přípravek. Pak teda, co mě strašně lákalo vyzkoušet, protože my teda už doma nepoužíváme klasický kapesníky, tak jsme objednali tyhle čtyřvrstvý kapesníky, takže jsem zvědavá, protože já nemám ráda jednovrstvý, to smrknete, máte to všude jinde, než teda v tom kapesníku. Tak to potom řeknu, ty si myslím, že budou super. A to jenom, jestli můžu, to nám doporučovali kluci právě z drogérky, že ty by v sobě měly mít nějaký balzám a neměli byste po nich mít tak odřený nos. No, takže to vám pak řeknem, ty vypadají fakt dobře.
Pak teda ústní voda, ty my doma používáme hodně, všichni, takže to jsme chtěli zkusit od Aquafreshe, protože to my jsme ještě nepoužívali. Nebudu se vůbec bavit pořád dokola s tím, že jako ty ceny jsou nesrovnatelné, koukněte se na jejich stránky a to je prostě, přijde vám to domů. A to fakt není, že bych je propagovala, nemám to ve zvyku, a jenom protože něco Barče posílají, ale to je prostě, my jsme na to v práci najeli. Já jsem to netušila ani ještě do toho, v tom videu jsem netušila ty ceny. Když jsme v práci na to najeli, tak jsem fakt udělali mega balík, jako holky si naobjednaly neskutečný množství, prostě každý pro sebe různý. A je tam neskutečná škála od věcí na uklízení, přes jídlo, přes hygienické potřeby. Fakt jako super, takže si myslím, že pak řekneme, jak to já nemám rád ty ústní vody, které hodně pálej. Používáme jeden druh a Aquafresh mají dobrý pasty, takže si myslím, že bude dobrá i ta ústní voda. To je mejdlo, to jsem objednala já. No jo, mejdla tekutý, ty u nás jedou, prosím. A objednává je Barunka vždycky, nebo pořizuje ty a pořizuje Bája u nás, ano. A my se s nimi máme rádi taky. No, ale tohle teda nádherně, to jsou maliny. A co tam ještě? Nějaká lesní směs. To je lesní směs, ale to jsou teda, ostružiny. To teda nádherně, to jo, tak to bude to, nádherně to voní, tak to si myslím, bude skvělý. A bude to určitě heboučky na ruce, protože Barča, když objednává nějaký mejdla, tak ty jsou teda úžasný. Fakt to hezky voní, no. A dáme vám všechny odkazy na ty věci, které vám tu ukazujeme, zase dolů do infoboxu. Dáme to takhle dopředu před nás, aby jsme nebyli vidět, jo. Je fialový, prosím vás. Je fialový a hezky voní. No. Jo, tohle jo. Nám taky doporučovali. Kluci. No, a to mě teda strašně, když mi to Barča říkala, jsem říkala, jasně, tak to musíme zkusit. To jsou nějaký ty čistící prostředky a oni mají různý druhy. Mají na kuchyň, mají... Hele, nám přišel stejnej. No, to asi ne, myslím. Nebo jo, nevím. Objednávali jsme tři druhy a mám pocit, že máme... Tohle je na kuchyň, tohle je na koupelnu. Aha. No, oni mají a tohle je na, a tohle je na nádobí. Na nádobí. To mě fakt, když mi to Barča říkala, jsem říkala, tak já to chci zkusit. Já to jdu vůčuchat, jo, počkejte, já to jdu vůčuchat. Šouchám to. To je organický, by to mělo být, takže by to nemělo jako... Ty, a je to příjemný. Není to jako, že by to byla nějaká vůně po něčem, ale je to takový příjemný, neutrální. Jsem na to zvědavá, já mám ráda tyhle ty spreje, když se vám nalepí, že jo, okolo umyvadla, okolo kohoutku i v koupelně něco, tak já to mám ráda, používám na to většinou domestosy, ale myslím si, že tohle z toho bude super, mě to teda strašně uspělo. No rozhodně nás to bude jako méně dráždit, protože to je hypoalergenní a ještě je to ze 100% přírodních jako ingrediencí, takže asi je to lepší, jakže pro životní prostředí, no. Když to lejete do těch odpadů a všude možně, tak i pro vás teda. Je to super, je to teda půl litrový na čištění koupa. Jasně, a dá se to používat i jako mejdlo, ono je to tady odtržený sice, ale něco jako tekutý mýdlo. Takže ono to bude mít, no řekneme. Dáme vědět. To jsme to vzali fofrem, ne? Počkejte, toto video bude dvouminutový. Jo, to bude dneska, mami, to je 10 minut teprve. Jako opravdu, to nevadí, jdeme dál. To je moje. To je Báji. To je taky moje. To je taky Báji. To je taky moje. Aha, tak já Báje seberu. Bája, si objednala marmelády. Ale to protože mi zase kluci, co jsem s nimi komunikovala, jako doporučili, no. A... My tady máme rádi marmelády, kde je hodně procent ovoce. A máme rádi německý marmelády, máme jednu A máme rádi německý marmelády, protože ty mají sobě fakt kusy ovoce. A tady teda podle týhle no, hele, tady to vypadá my tak, jako, že to je německy, jakože to je z kousku marmelády. My jsme teda Barča objednala lesní ovoce, meruňku, jahodu. A malinu. A musím říct, hele, ty maliny jsou kousky malin, na tom to normálně vidět, tam je. Ale co se mi líbilo, je, že tam je strašně druho a měli tam třeba i malinu a rebarboru, myslím, tak to mě docela lákalo, nakonec jsem to nevzala. My jsme takhle měli z Německa malinu a rebarboru, možná, že ještě mám ve špajzu. A já teda jako fakt nic proti Čechám, jo, já jsem Čecháček, ale a jsem na to pyšná, že jsem z Čech, ale musím říct, že některé produkty prostě z Německa, moji rodiče vždycky kupovali spoustu produktů z Německa, že to je zdravější, čokolády a právě marmelády a třeba Nutella, když koupíte Nutellu tady a koupíte jich v Německu, tak to je mega rozdíl a ty marmelády to je to samé, naše kupovali, když jsme byli děti, až teď do dospělosti furt kupují v Německu prostě marmelády a tohle to si myslím, že to bude to samé, prostě jsou tady vidět kusy ovoce. Jestli může znamenat Erdbeer ovoce, tak tím pádem je tam 50% ovoce. Teď jsem to chtěla říct, že tady je 50% ovoce v tom. No. Asi jo, my neumíme německy, ale asi tam to tak bude. Na všech je napsáno 50.
Na všech je napsáno 50. Tady je taky napsáno 50 a na té merunkový taky 50. No, tak to no, tak ochutnat vám nedáme. Na šinatý kuli vám taky nebudeme, víte. Jo, počkej, erdbeer budou asi jahody. No. Takže to je 50% jahod. A tady bude 50% himber. Hele, a teď teda posláte, kdo umíte německy. Jo, tak nám jako, to odpuste. Odpuste nám to, jako, že jsme takhle negramotný. Já dělala němčinu teda x let, to jsem říkala v prvním videu, ale nějak mě to teda nepoznamenalo vysloveně. Nepoznamenalo, fakt ne. No, ale bude to, tady bude zase pro změnu určitě napsáno 50% a malin, to bude malina. No a tady to bude taky. Tady je dokonce vypsáno totiž do 50% různý druhy, to zná, tady bude, ovoce, tady bude, tady budou ty druhy. A tady jsou borůvky, ostružiny a maliny. Jsou to na obrázku. Jsou na obrázku, to jsou poznáme. Na obrázku. Odkládám, ty jsou 4, hele. A teď Bája. Já jsem si objednala taky něco, poslední 3 věci, abych tady celý video jenom nemlčela a nekývala, jako to bylo minule, a nebo mamku neokřikovala, že jo? Tak mě nechá taky chvíli mluvit. Ona mě neokřikuje. Ale okřikuju. Ale neokřikuje. Takže tady mám 3 věci, které jedna z nich už můžete sehnat v českých drogérkách, a to je řada, nebo značka Diadermin. Nevím, jak dobře to bude vidět, ale my to máme hrozně přesvětlený, to nevadí, odkaz budete mít když tak dole. A tohle to je pleťová voda s provitaminem B5, já mám strašně ráda jako pleťový vody po micelárce ještě na odličování, takže to uvidíme. Potom tady má alkohol. To nevím, jestli má alkohol. A ty seš nějaká, prosím tě. Je přírodní. A taky jsem k tomu. Ale příjemně voní. Přírodní to není určitě. Jo, voní to hezky, ale trošku jak majdlo mi to přijde. My co se neodličujeme, my nevíme, jak se to používá. Alkohol tady asi není, mami, když jsi na to tak ptala, čověče. Není, tak to není. To bude přírodní. To je v pořádku na moji suchou pleť. To je pěna na holení. Ty máš fousy? Jakoby na holení, body holení, jakože těla holení. Aha, tak nemáš fousy. Ona nemá fousy, prosím. Ukaž jim to. Ukažu vám to. To je od značky Elkos. Protože to blbě přesvětlila, tak to není vidět, jako chápete to. Pravdu. Pište reklamace, já to doma vyřeším, dostane za uši. To je od značky Elkos, to je docela typická značka. Ona mě neosvětí, chápete to. Ty vole, poslouchej. Jednou za 2 měsíce. Víš, že nemáš říkat zprostý slovo? Jo, nemám. Víš, že v komentářích bude napsáno, že jsi na mě zprostá. Ano, říká mamince, ty vole. A víš, že to budu zase vysvětlovat, že to u nás se tak nebere, že to je přátelství. My si říkáme normálně, ty vole. Je to divný, ale je to tak. Ona je po mně, hele. Akorát já jsem stará, už stařena, takže já se umím do toho videa ovládat, víte, ale v jejím věku jsem se taky uměla ovládat. Ale netočila, jako prostě. Cože to je? Jo, holení to je. Pěna na holení. Značka Elkos, poměrně typická v německých drogériích, a je z aloe vera. A já, jak si furt kupuju ty samý pěny na holení, tak jsem chtěla vyzkoušet nějakou jinou. A pak tady mám poslední věc, a to jsou intimní ubrousky. A vy víte, že já o intimních ubrouscích neustále furt všude mluvím, že jako bez nich nedám ani ránu, takže tyhle si dám teď do necesséru, který nosím v kabelce. A to jsou jako na mytí rukou, jo? No, to jsou intimní ubrousky, máme. Tak co bys řekla, že budou intimní ubrousky? To nemůžu říct do videa! Ano, jsou to ubrousky. Že to nechce teda, abych to říkal do videa, že na intimní mě napadne úplně jako... No to jsou tyhle ubrousky. Takhle jako, že půjdu po ulici, ne? A jako třeba, když seš na záchodě. Na záchodě. Na veřejném záchodě. No, tak se s tím omeju. Nebo v těch vedrech, když se potíte, tak no, no to je jedno, to nebudem rozebírat. Prostě mám ráda intimní ubrousky, protože prostě mám ráda čistý pocit. To je všechno. Podívejte se, no tak to jsme to zvládli rychle, co byste ještě tak chtěli vědět, no. Chtěli byste vidět to video, jak tě líčím. Chtěli byste vidět video. Ale to uděláme až někdy časem. Tak prosím vás, mi dejte tak minimálně měsíc, no, čas, jo. Já zítra se odstěhuju do nemocnice, v úterý mě odříznou a 3 týdny budu umírat. Pak až budu taková jako normální, tak pak bychom mohli natočit jako a my to natočíme, my se na to těšíme obě, ale opět platí to samý, kdybyste měli nějaké otázky na nás s mamkou, tak budeme moc naučit nějak, nebo natočit nějaké otázky vaše, že by mamka na ně odpověděla. Tak kdyby vás něco zajímalo, tak dejte vědět, ať už co se týče uklízení, nebo našeho vztahu, nebo toho, proč jde do nemocnice, ať jsme trošku bulvární. To vám neřekneme, proč jde do nemocnice, to je její věc prostě. Já jdu na žlučník. Vám to řeknu. Chápejte, to není tajnost. Jde na žlučník, jako, no. Tak už se na nic neptejte. Jo? Tlustý lidi jdou na žlučník. Jo, takhle. Oni i hubený chodí na žlučník. Jo, co mi objevil kamena jednou a pak se to tam rozmnožilo. Má tam takovou pískovnu maličkou. Tak. No. Budeme mít doma z toho pískoviště pro vnoučata. Akorát je nemáme. No. Ano, a dlouho mít nebudete, tak to je super závěr tohle. Že? Ještě jsme něco chtěli říct. Ne. Jo, naše vztahy jsme chtěli říct, kdybyste se chtěli. My máme super vztahy. A já už jsem to psala pod minulý video.
že my nemáme vztahy matka dcera, ale kamarádský vztahy a přesto si myslím, že máme děti hodně vychovaný. Akorát když přijdu do spoustu rodin, tak můj muž vždycky říká, vidíš to, když jim nadáváš, podívej se, jak naše děti jsou zlatý. Tak. Ano, jsme. Prosím vás. Je to tak. Jsou zlatý. Jsme zlatý. Ano. My jsme s mamkou točili, když jsem byla malá, jak jsme koukali hodně na Gilmorky, jak jsem vám to říkala, takže mám takový dost podobný vztah. Ano, jako, my máme takový vztah. Jako měla Lorelai s Rory. My ten vztah máme takhle celorodině. My jsme, víte, silná čtyřka. Já, můj muž, náš tatínek. Netahej mi sem tyhle ty osobní věci. Barunka a Tomáše. Co je vám potom? To je hrozně to. A to je tajný, ale podívejte se. No nikdy nevíš, kdo se na to kouká. Že jsme silná čtyřka. Musíme to zopakovat, prosím vás. To my při sobě držíme v dobrým i zlým, víte. No, tak by to mělo být. Tak jsme se vám tady trošku vypovídali, aby to ještě bylo trošku další. Co jste tam ještě minule psali? Já ne, tak si můžeme podívat, co tam minule. Jste tam ještě? Jo, já jsem minule pod tím videem zablokovala, nebo dala jsem, že musím schvalovat každý komentář. A to, nevím, jestli to udělám i pod tímhle videem, mamka mě za to sprcela, že to nevěděla. Mně to přijde totiž nesmyslný, víte. Já nemám problém odpovídat na nějaký komentář. Je tady svoboda slova, že jo, tu jsme chtěli. To jsem já, to revoluční dítě, který kdysi stálo na Václaváku a zvonilo klíčema. Děkujeme moc. Děkujeme. Takže, no, tak my jsme vám tenhle blbý život zařídili kdysi. Ale tak není blbý. Ale, máme každý život tak, jak se ho zařídíme. Ale, co jsem teď povídala, už jsem to zapomněla? Jo, kvůli těm komentářům, že se mi nechci. Jo, já si myslím, že na tom není nic špatného. Mě nevadí si přečíst negativní komentáře. Neříkám, že se mi negativní komentáře nedotknou, ale nedotknou se mi ty, co se týkají mě, dotknou se mi samozřejmě ty, co se týkají mě. A já to mám zase obráceně, jakoby, no. Takže, nebo mám to úplně stejně jako mamka, takže mě by se to dotklo, kdyby tam někdo psal něco ošklivého na mamku. Každopádně je tam 108 komentářů a ani jeden z nich nebyl negativní, za co bych vám jako chtěla fakt. Já jsem tomu nevěřila. Já myslela, že to lustruje normálně kvůli fakt mě, aby mě šetřila. Přísahám Bohu, už jsem jí to říkala 100krát, ale přísahám Bohu, že ani jeden komentář jsem nesmazala, ani jeden komentář jsem neschválila a prostě neodstranila ho. Byli jste fakt skvělí a hrozně se mi líbilo, jak jste jako na to video reagovali. Na to, že já jsem z ní měla strach teda. že z toho budete otrávení a nebude vás to bavit. Že to bude nudný a je ta stará ženská, něco nám tam povídá o tisících prostředkách. Tak musím říct, že jste mě potěšili, že jsem z vás měla sluníčkových pár dní. A že jsem teda jak normálně tam nečtu ty komentáře, že se na Barči videa jenom dívám. Takže jsem lezla na každý komentář normálně a dívala jsem se, jestli jako se vám to líbilo a jestli jste z toho nebyli otrávený. A musím říct, že jste mě strašně potěšili, to bylo krásný, bajušáci. A byla taky za celebritu v práci. Jo, byla jsem v práci za celebritu. No, čem jsem jim říkala, že se na to mají podívat, že jsem je tam zdravila. No všichni tady psali, že jsi hustá, že jsi skvělá, že chtějí další video. Tak já nejsem hustá, já nejsem jenom hustá dospělá. Je hustá. Nejsem dospělá. Můj tatínek říká, že nikdy nedospěju snad, kdy už ta doba přijde. Skoro 50letý puberťák. No skoro, jen tak zlehka. Víc videí s mamkou, mamka je úžasná, pozdravuji, mám tě pozdravovat. Jo, děkuju za pozdraví, ti tam bylo víc. Ale já jsem na to odepisovala. Ale teď už mám, prosím, svoji nějakou tu tamtu adresu. Odepisovala jsem pod manželem. Jo, odepisovala jako Janče. Náš tatínek je jeden z prvních, který sleduje videa své dcery. A já jsem všude odepisovala pod Jan Štěpán, tak prosím, všude jsem tam podepisovala díky mamka nebo mamka, aby to všichni věděli. Ale náš tatínek nám bude rušit video, jde nám za balkonovejma dveřma zrovna. Pouštět rádio. Budete mít k tomu diskotéku, prosím. Ještě to jste tam psali hodně, ať příště nechám celý video mamce, tak jsem se sem zase nasrala s dovolením, jestli vám to nevadí. Dejte mi čas, hele. Já myslím, že bez ní bych to nezvládla. Mně to trvalo takovou dobu, než jsem zase odhodlala si před tu kameru sednout. No, taky jsme na to teď neměli úplně čas, ani já, ani mamka, tím, jak jako je na tom zdravotně teďkon. Prostě máš žlučník, no. Prostě máš špatný žlučník. Ty ho nemáš. No, ty ho nebudeš mít za chvíli. Já ho nebudu mít. No. No, a to je asi všechno. Všimli jste si, že jsem zubla. Nevšimli, dobře. Ale zubla jsem, hele. Moc tě to sluší, mami. Děkuju. Psa, spište mi tam všichni, jak mi to sluší. Já si to přečtu ve středu po operaci. Jo, já to video tam dám v pondělí nebo v úterý, tak mám gastro. Pondělí je zítra. Tak v úterý to tam dám. Zítra si ještě ty kamarádi přijdou mlátit, to fakt ne, no. Takže buď vám přejeme hezké Velikonoce, anebo doufáme, že jste si Velikonoce užili a přežili je ve zdraví. A už to stačí, ne? Už je to 20 dnů, už to stačí, prostě stačí. Vás. No, už to, jako nebudeme to natahovat. My jsme ukecaný, mohli bychom to tady natahovat až do večera. Ano, mohli, kdybychom chtěli, ale na to nemáme prostředky, čas ani baterku.
Baterku na to nemáme. Nemáme na to baterku, to jsme jí koupili baterku, nemá na to baterku. Mám dvě baterky. Má dvě baterky. Tak bajušáci, ahoj, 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 no tak, tak ne, tak spolu ne. Tak ahoj, tak ahoj. Ahoj.